čeští prachy. Co tam dole vydělám, jen žádný strachy, za ty bude krám. Vítr, co plát, bude zas modrej tak, hvězdný prach pak na skalách, velký jako hráb, do oblaků kam vyletí, co bylí i ze smetí, proč se lekat, se bát, že má... Ještě jednou dobrý den, dámy a pánové. Je mi obrovskou ctí, že vás mohu právě dnes přivítat na půdě gymnázia v Novém Jičíně při příležitosti výročí 100 let od založení naší školy. Na konci světa za posledním nádražím, na konci světa už žádný kolej. Na konci světa se každý odváží a na konci světa ví každý, co to je. To je lidi, to je lidi. Přišli spolu s námi oslavit zmíněné výročí. Vím, že ta situace je nelehká, mám tady řadu omluv, jak ze strany zřizovatele, bývalých pedagogů a dalších významných hostů, kteří prostě buď ze zdravotních nebo jiných důvodů se dnes nezúčastní. Stanislava Kopeckého, dobrý den. Jsem rád, že vlastně celé vedení, nebo to užší vedení města je přítomno, protože je tady i pan místostarosta Ondřej Syrovátka, náš absolvent. A také absolvent naší školy, místostarosta města Nový Jičín, pan Václav. Dobrý den. Který v současné době žije v Rakouské republice, nebo chcete v Rakousku, kde má svoji lékařskou praxi, ale velmi intenzivně pracuje i na poli literární. Druhým významným absolventem, který se prosadil mimo hranice regionu, nejenom regionu, ale i vlastně naší vlasti, je pan docent, inženýr Jiří Švárc. Dobrý den.
věc, co chci popřát této škole, to, co ona už zažívala v minulosti. Nedostatek, ale přebytek uchazečů o studium z okolních základních škol a z novličických základních škol. Pokud budou splněny tyto dvě podmínky, potom přichází to nejdůležitější. A to je pedagogický sbor. Protože budova a žáci bez kvalitního pedagogického sboru neznamená vůbec nic. Myslím, že právě v této chvíli si uvědomujeme, že to, co čemu jsme říkali obyčejný život, čeho jsme si nevážili, je pro nás nesmírně vzácné a nesmírně důležité. Řečeno školní retorikou, přál bych si, abychom přešli běžné prezenční kontakty v výuce a mohli se chovat jako obyčejní lidé. To je přání pro nás, pro všechny i pro naši školu. Ale protože škola nějakým způsobem bude fungovat v budoucnu, teď jsem to mluvil, co by oni přáli, a ta budoucnost vychází z přítomnosti. Ale přítomnost je nějakým způsobem provokována z minulosti. A já bych rád tady na tomto místě řekl jednu věc. V minulosti na této škole působila řada vynikajících kantorů, kteří vychovali řadu vynikajících studentů. U příležitosti z tého výročí této události jsme se jako současní studenti a věříme, že budoucí absolventi rozhodli, že se vám pokusíme přiblížit minulost Novojičínského gymnázia. Na poprvé se spokojíme z lety 1921 až 1968. Není jiné cesty. Jeden by si ani nepomyslel, co všechno jej může potkat, maturuje-li v roce z tého výročí gymnázia. Není jiné cesty. Třeba natáčení dokumentárního filmu o historii školy. Návštěvy paměťových institucí, rozhovory se zajímavými osobnostmi, setkání s pamětníky. Já mám pocit, že to gymnázium mělo dobrou úroveň i na to, i když vezmu v úvahu, že jsem tam studoval v těch možná nejhorších možných letech. Ale také příležitost vstoupit do míst, kam jinak noha studenta vkročí pouze výjimečně. A poznat odvrácenou, poněkud anarchistickou tvář dějin naší školy. V Novém Jičíně je a bude zajisté přes 100 úřednických rodin, z nichž aspoň 3/4 by své dítky do české střední školy posílali. Má-li se český úředník do Nového Jičína hlásit a tam zůstat? Jaká byla společenská a politická situace v našem městě po vzniku samostatného Československa? No, to je velmi zajímavá otázka, na kterou byste si už mohl odpovědět sám jako student gymnázia. Situace byla pochopitelně velmi nelehká, protože Nový Jičín byl městem německým. Díky jinému známému absolventovi a historikovi našeho gymnázia, panu Jaroslavu Bělíkovi, se nám zachoval i autentický záznam hlasu generála Hlaďa. Ti, co jsme se vraceli, to bylo často bolestivější. Já jsem ztratil 3 členy rodiny v plynu, 2 byli v koncentráku. Měl to vlastní vchod, že tam vidíte, to vlastní schodiště s tím zaskleným. No, tak to byla chlapská učitelská škola česká. A nevím, jestli to byl první den nebo druhý den, to už nevím, že jsem šel na náměstí, kde teda ta vozidla všelijaká byla, nevím, jestli to byly jenom tanky, a že jsem tam svoji osmáckou ruštinou se ptal, jako kontaktoval ty ruské vojáky prostě a že jsem jim říkal, že jedou domů a tak, jako to si pamatuju. A oni se smáli prostě a nebavili se se mnou. Ale na náměstí pod radnici vím, že jsem na ně mluvil prostě, že jestli byli na nákladáku zeleném nebo na tanku, to už nevím. Ale šel jsem tam s odvahou a opravdu jsem na ně mluvil a jsem prostě přesvědčil, že mají odjet. Naděje vkládané do snu o socialismu s lidskou tváří utržili citelnou ránu. V pondělí 26. srpna 1968 se učitelé Novojičínského gymnázia sešli k úvodní poradě přípravného týdne. Takže i tady to nadšení, které jsme zažívali před tím koncem školního roku, najednou se nám za ty dva měsíce úplně obrátilo, ztratilo. No a když jsme přišli do školy v září potom, tak v podstatě jsme vůbec nevěděli, do čeho jdeme. Thank you.
Měl jsem možnost osobně přesvědčit v době nedávné minulé, že na naší škole máme skutečně kvalitní, inspirativní a kreativní vyučující, kteří tuto nelehkou dobu zvládli perfektně, protože dokázali velmi rychle a kvalitně přejít na distanční výuku. A v současné době se i se ctí pedou s velice komplikovanou výukou kombinovanou. Věřím, že jakmile bude docházet, což je naprosto přirozená záležitost, k obměně tohoto sboru, tak budou přicházet vyučující, kteří budou mít minimálně jejich kvalitu, anebo naopak nás posunout ještě dopředu. Na závěr dovolte, abych nám všem, nejen této škole, popřál asi to úplně nejklíčovější. Abychom se mohli chovat úplně normálně a mohli žít úplně obyčejný život.